Já si přiznávám, že po té, co jsem teda zhlédl v prostory, mojí prioritou v tomto okamžiku se stává to, aby slovanská epopej byla vystavena opravdu v důstojných prostorách, v důstojném prostředí. Musím říct, že jsem jednal i ze zástupce samosprávy Moravského Krumlova. Je potřeba říct, že není jejich vinou, že prostory vypadají tímto způsobem. Oni se opravdu snaží o Moravskou, o Slovanskou epopej, stále velmi příkladně o to dílo. Je to, myslím, pro mě příliš záležitost, to léta, co tam ta epopej vystavená je od roku 63, což je o rok déle, než nikdy jsem na světě. Takže k tomu vlastně mají svůj vztah. Nicméně nemohou ovlivnit prostory, které se nalézá. Takže je nutno říci, že Moravský Krumlov jako takový, jako samospráva města, udělala všechno pro to, aby to dílo bylo zabezpečené, zajištěné, restaurované, opravené a pojištěné a tak dále. Takže je potřeba jim poděkovat. Nicméně opravdu není možné, aby tam toto dílo bylo nadále vystaveno. S tím vlastně se potom začalo odvíjet varianty, jakým způsobem, protože se nám podaří převést to dílo do Prahy, jakým způsobem a kde je možné celé to dílo vystavit. Jediná prostora v současné době, která nabízí tu možnost, je Veletržní palác, Velká dvorna Veletržního paláce, což je shodou okolností prostora, kde bylo poprvé naposledy celé toto dílo vystaveno v roce 1928, respektive počtu kusů 19 jeden obraz tam vystaven nebyl, protože nebyl dokončen, ale velká většina těchto plátek byla vystavena v Praze poprvé naposledy v tomto roce na tomto místě. Z toho důvodu vlastně se zdálo prosto přirozené, že jsme se měli pokusit umístit Slovanskou epopej v těchto prostorách. Jednali jsme s Národní galerií, aby bylo možné tuto expozici uspořádat. Ukázalo se, že to možné je. Takže jsme začali pracovat na tom, jakým způsobem technicky zabezpečit a jaké jsou možné termíny té výstavy. Zdá se, že je možné, a takto je ten záměr schválen, že je možné neprodloužit zápůjční smlouvu s Slovanským Krumlovem, která končí 30.6.2010, na základě které je toto dílo vystaveno v Slovanském Krumlově. A je možné v této době převést Slovanskou epopej do Prahy a je možné od září toto dílo, takže se nám to těch časových, v tom časovém stresu trošku podaří, je možné v září to dílo vystavit v celé své krásce v těchto prostorách. My jsme se samozřejmě dívali, v jakém jsou stavu ty obrazy. Takže dlužno říci, že Alfons Mucha opravdu bylo to pro něj životní dílo, to znamená, že i materiály, které používal, jako jsou opravdu lodní plachty, které je to dílo namalováno, jsou velice kvalitní, takže to dílo přečkalo relativně bez úhony těch, řekněme, 100 let od jejich počátku, kdy bylo vlastně začít to zahájena práce tomu cyklu. Takže to dílo je v relativně dobrém stavu, část obrazu je restaurována už naší galerii a našimi restaurátory. Část díla je nutná samozřejmě v průběhu doby opravit, zrestaurovat, ale musím říct, že celkový stav těch obrazů je, doufám si to vidět, dobrý, takže není potřeba nějaké rasantní zásahy restaurátorské hned v současné době. Takže je možné ty obrazy převést a vystavit. To je k tomu, jak vypadá ty obrazy v tom technickém stavu. To znamená, že rada na základě obsáhlé diskuzi souhlasila s tím, že od září bychom vystavili
množstvo odpovědí ve Vzdušní paláci. Pokusíme se stihnout termín 23. září letošního roku, což je shodou okolností den, kdy právě stavěna poprvé v roce 1928 u příležitosti otevření nového, tenkrát letošního paláce, u příležitosti 10. výročí založení republiky tehdejším. Takže to se pokusíme, v tuto termínu stihnout. Další zajímavá záležitost nebo další motiv, co mě vedl k tomu, abych navrhnul tyto termíny, je, že opravdu v letošním roce je 150. výročí narození Alfonse Buchy letos v červnu, úplně toto výročí. A jak vlastně říkal vnuk Alfonse Buchy, pan John Bucha, že by bylo dobré, že on se pokusí udělat nějakou expozici k tomuto výročí za svou nadaci v Alfonse Buchy, tak si myslím, že i za hlavní město Prahu by toto bylo jako nejlepší počin, kdyby jsme uctili našeho slavného autora, slavného malíře tím, že uděláme tuto expozici na území hlavního města Prahy.